a ještě to tam popisuješ tím způsobem, že si měl ty bezesný noci, nastavený alarmy a tak dále. Přátelé, jestli se vám tohle děje, jestli se tohle děje, jestli Tohle to jsou takový ty základní faktory, tady je to tak hezky popsaný v jedné zprávě, tam Tsugi jako zmiňuje úplně všechno. Jestli je vám fyzicky zle z vaší pozice, kterou máte otevřenou, jestli vás ta pozice nenechá spát, jestli se desetkrát za noc zbudíte kvůli tomu, že potřebujete zkontrolovat telefon a říct si, tak co, tak co, jak jsem na tom, jak jsem na tom. Přátelé, jestli tohle se vám děje, tak vám můžu v tuhle chvíli říct, že totálně neřídíte svoje tradové setupy a že vůbec nevíte, co děláte. A velmi pravděpodobně přijímáte nepřiměřený riziko. Prostě, nevím, sedete projít s dětma, furt do telefonu, proto stále nevím, nemůžete spát, trácíte tyhle ty společenské návyky, že se nemůžete normálně bavit s lidmi, aniž byste čuměli do telefonu a tak dál. Všichni jsme si tím prošli, ale jestli tohle to děláte, tak to je prostě varovný signál. Nedělejte to, přátelé. Musíte mít jasně stanovený tradingový plán. Jasně vím, kde mám vstup, jasně vím, kde mám stop loss, jasně vím, kde mám, kde mám take profit. To znamená, že ho aktivuju se správným risk, management, tak, risk managementem, pardon, tak vím, kolik, kolik, kolik peněz můžu prodělat tím, že se mi hitne stop loss a v tu chvíli o to dávám ruce pryč. A spím jako mimino, protože prostě vím, kolik můžu vydělat, vím, kolik můžu prodělat a jsem s tím naprosto OK, už předtím, než do toho tradu vlezu ale jakože jestli jedním okem čumíte pořád do telefonu celou noc a říkáte si, snad to tam nedojde, snad to tam nedojde. Přátelé, tak to je gamblerství prostě. To můžete opravdu, vemte ty prachy, běžte do kasína, aspoň si to trošku užijete tam tím způsobem. Tímhle bych to asi uzavřel, tuhle kapitolu. Jestli k tomu máte nějaký, nějaký informace tady, tak klidně napište.